Takže čau lidi, dneska si tady zahrajeme Minecraft a postavíme výherní automat. Na diamanty to bude dneska, ale vy si to můžete nastavit jak chcete. Tak jdeme na to. Takže budete potřebovat 4 cedulky, aspoň 2 staky nějakých bloků, 1 redstone lampu, 7 diamantů, já nevím tak, protože ještě chci zkusit, 3 čestky, redstone dusty nějaký, aspoň tak třeba, redstone torčku, 3 redstone repeatery, dispensery, redstone komparátory a hoppery. Takže prvně si tady uděláte plošinku 6x5, takže 6 bloků na dálku, 5 na šířku a tady to taky skoro samý. Dále si tady dáme tady si dáme hoppery, který musí směrovat tady do té čestky. Ten klid nějak směruje do této zdi, když si tady zničí ten blok. A potom si tady zazděte. Ale musí pak směrovat tam, jinak by vám to nefungovalo. Tady si uděláte takovou zeď. Dále si tady dáte redstone torčku. Přesně tady. Potom vezměte redstone komparátor. Dáte ho sem. Potom 2 bloky redstoneu. A on by ten signál nedošel, takže tady si musíte udělat ten redstone repeater. Potom si vezmete redstone repeater a dáte ho směrem tam. A filtr, dejme tomu, už máte to vlastně hotové. Ještě si tady dáte těch 7 diamantů, nebo takhle 4 cedulky. A 1, 2, 3, 4, 5, 6 diamantů. A teďka, když bych tam hodil ten jeden diamant, tak ono to jakoby propustí, tady tohle pošle signál sem, tady to dá redstone signál do té redstone torčky, to se zhasne a propustí na chvilku jeden diamant. Takže teďka mám v tom jednom hopu. A potom už to takhle budete fungovat. A nehází to moc rychle, aby se vám to nějak nerozbilo. Byť vám bych si připravil cedulky, aby se nerozbily, když by tam budou hráči a házet diamanty. Tak ať tam nehodí třeba někdo cedulku, tuhletu, tím vám to mohl zničit, tak bych to byt váma přejmenoval. A jdeme dál. Dále si tady postavíme takovou hlavu. To bude teďka vlastně ten rovnou už to vyjde automat, který tam je. Teda potřeba ten dispenser, ne dropper, aby prostě by to mohlo položit ten shulker box, třeba když byste tam měli shulker box nastavený, aby to dával, tak vám to mohlo položit ten shulker box a hráči by to nemohli vytěžit třeba. Takže dáme si takhle. Do toho si dáme výhrou diamanty. Tak. A ten vlastně automat už máte, počkat, já jsem dám, no. Ten automat trošku uděláme ještě jinak. Tak. A teďka už ten automat máte vlastně hotový. Ale jestli chcete, do téhle části, tak už je to vlastně hotový. Ale pokud nechcete, tak musíte, ale pokud chcete, tak abyste měli jakože funkční, třeba aby lidi tam neházeli omylem diamanty a potom se stěžovali, že prostě nedostali výhru, tak pokračujte ještě do téhle další části. A teď už by to mělo oficiálně fungovat. Teďka tady máme 6 těch diamantů, je tam napojený, ještě do toho dáme teda ty diamanty. OK, teď nám hodíme jeden diamant a dá nám to diamant zpátky. Nebo můžete si do toho nadat, co chcete. Takže tuhle věc už máme. Teďka, jako ten automat, tak semka dáte 2 čestky někam. Čekat. Tak, nebo hopper nejdřív. To je hopper. Ještě semka hoppera. Tak. A to vám bude plnit ten automat. Dále na druhou stranu bych si to dal takhle. Nebo spíš to můžeme udělat tudy. Kde bude redstone komparátor, který bude teďka dosvítí. Jakože tam jsou bloky. Takže se to dá, bum, a tady už to pofrčí dál.
Tak, si dám den. Tak, teďka, když semka dáte ten váš ještě jeden. Tak teďka, když sem dáte tu redstone lampu, nebo klidně trošku výš, protože aby to nějak nezničil ten automat. Takhle. Dobrý. Tady si to ještě musíte ale nahoře trošku ohraničit, ať tam moc nejde vidět, nebo jestli chcete. No. Tak a teďka, když se ta čestka vyprázdní, tak on už zhasne rovnou ten... teď byste to ještě rozsvítili na chvilku, ale... jelikož je tam prostě málo věcí, tak ono by vám to ukazovalo, že už to moc nemá prostě těch věcí. Takže ono by to zhaslo. Takže by to nesvítilo a hráči by věděli, že už ten automat nějak prostě, že je vyprázdněný. Teďka, no tohle bude asi všechno, ještě si to můžete nějak dodekorovat, aby vám třeba nebyly vidět ty hopry. Tady. No, a vlastně máte hotový herní automat. Tak jo? Tak, děkuji moc za teda zhlédnutí, budu rád za like, odběr. A čau.